Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video. Action man! Akce, vole! V rychlosti, díl bude o Markovi Kalitovi, který si říká Markus Revolta. V minulosti bojoval proti materialismu a vybudoval v podstatě klub rváčů, kde svojí maskulinitu členové ale nevyjadřovali mlácením jiných členů, ale snahou nepít alkohol, nebrat drogy a steroidy. A říkám snahou, protože tenhle ten týpek je úplně přesypaný. Dneska je z něj chodící lidská karikatura a motivační pohádka, parazitující na důvěřivých lidech, který ale reálně nerozumí ničemu od financí, psychologie až po to, jak fungují magnety. Mají v sobě asi nějakou vnitřní sílu. Nevyužitý potenciál. Při researchi pro tenhle ten díl jsem zjistil, že mluvit jako Markus, což je v podstatě čuráčtina s ostravským přízvukem, je nejenom šíleně otravný pro posluchače, ale taky strašně zábavný pro kohokoliv, kdo takhle mluví. Dává ti to tolik sebevědomí. A abych se dneska vžil do role, tak jsem se nechal patřičně upravit. Potřeboval bych vypadat tak... To je perfektní. Internet je podivuhodné místo. Wow. Vydejte se s námi až do jeho středu. Vydejte se na Mikýřovu úžasnou pouť. Internetem. Wow. Markus je ten typ člověka, co komplexní problémy shrne do jedné dokonale hloupoučký věty. Ty co fakt změní se, Gandhiové, Mandela. Prostě oni naši něco, co je se. Ten typ člověka, co dělá rozhovory s hostama, ale nejradši poslouchá mluvit sám sebe. Dejme tomu, že máš 100 jednotek svoji pozornost. Když máš hodně love, tak řekneš těch 100 jednotek, se jdu věnovat teď jenom skateování. Když máš, nemáš dostatek love, tak 50. Chápeš, teď ubírá jednotek pozor. Ten typ člověka, co najde za všem potvrzení vlastních názorů. Automaticky se vesmír rozpíná. Podívej se na evoluci vesmíru, pokud tvrdí ten velký třes, to se prostě furt rozpíná, rozvíjí, zvětšuje. A ty musíš taky. Ten typ člověka, který svoje nekonzistentní názory bravurně obhájí. Takový, jaký byl Revolta 2012, není Revolta, jaký je teď 2017, což je logické, tak jako dítě, které chodí na nočník a potom chodí na záchod. Ten typ člověka, co při sexu plácá po zadku. Sám sebe. Mikýři, teďka jsi možná úplně zbytečně zlej. V jeho přednáškách přece musí být možný najít nějakou hodnotu. Kdykoliv moc přemýšlíš, introverze. Kdykoliv moc přemýšlíš, žádní kamarádi. Kdykoliv moc přemýšlíš, žádná baba se na tebe ani nepodívá, vole. Přestaneš přemýšlet, vole, mrkneš na ní, vole, a už to je. Chápeš? Dobře, tak třeba jeho osobnost ale přitahuje lidi, kteří opravdu mají co říct. Roztrhá rifle. Víš, co by Maja Starka povedala, když viděla v prostraných rifliach? Jsi ty normální, taky neslušný. A dneska si koupíš roztrhané rifle a jsou drahší jako obyčajné. Přesně tak. OK, sorry, mlčím. No já si myslím. Nikdy se neintrovertuj. Ty nejsi zdrojem problémů. Já odbočuju teďka. Hodně štěstí všichni ostatní. Hele, možná bys neměl vylejvat ten radioaktivní odpad do Národního parku. Ne! Neposlouchej, hejtry! Lidi, co tě kritizují, jsou ty nejzakomplexovanější, smutný, malí chudáci. Díky, Markuse. Upřímně bych chtěl odradit kohokoliv od sledování Markusovy tvorby z jiných než komediálních důvodů. Sranda skončila, ale nové premiérové díly jsou každou neděli na MOL TV. Příští neděli uvidíte.